Chcete mít dobrý postřeh a rychlé reflexy? Chcete si procvičit vlastní koncentraci? Vyzkoušejte rodinnou hru Jungle Speed. Trénujte společně své schopnosti a užijte si přitom spoustu legrace. Základem hry je posvátný totem, o který usiluje každý z hráčů. Ten totiž určuje, kdo v daném kole vyhrává a kdo ne. Na začátku hry se rozdají všechny karty a totem se postaví do prostřed stolu. V každém kole hráči postupně otáčí své karty a pokud objeví stejný symbol, snaží se uchopit co nejrychleji totem. Pomalejší hráč bere karty a hra pokračuje dál. Vítězí ten, kdo se co nejdříve zbaví všech karet. Že to vypadá jednoduše? Nenechte se mýlit. Hlavní vtip je v rozdílnosti, respektive podobnosti symbolů na kartách. Ty se liší jen v malých detailech. Navíc do hry vstupují takzvané speciální karty, které mění pravidla a průběh hry. A přesně takto to vypadat nemá. A ejhle, na poslední chvíli hráči totem vyklouzl z ruky. A tady pro změnu hráč po totemu vyrazil, i když vlastně neměl. Hráč tak bere všechny karty na stole. To je nemilé, ale hlavně, že se všichni baví. Hra Jungle Speed má jednoduchá pravidla a krátkou hrací dobu. Svým hráčům nabízí velkou dávku napětí i zábavy a proto by neměla chybět v žádné rodině. Více informací o hře Jungle Speed najdete na www.hraj.cz.